Příjemný podvečer. My vám ty medaile přivezeme. Bylo řečeno v jednom českém filmu, hádejte ve kterém, já doufám, že vy to víte. A doufám, že budou taky vědět všichni soutěžící, kteří dnes nasednou. Nemyslím tuhle odpověď, ale jakoukoliv jinou. Tak se těším, jdeme na to. Jak se jmenují křestním jménem úspěšní čeští tanečníci bratři Bubeníčkové? Vůbec neznám. Já taky ne. Tak si vymyslíme dvě jména, když máme ještě tři životy. Tak. A jsou to teda dva muži? No, bratři. Jo. Myslím, že byla otázka sourozenci. Ne, jsou to bratři Bubeníčkové, výjimeční tanečníci. Dokonce měli angažmá v zahraničí. Pepa a Karel. Já bych dala Jana, jakožto nejpoužívanější. Působí v Německu. Tak si říká Pepa a Karel, tak dáme Jan Josef třeba. Tak jo. Tak teda Jan Josef. Jiří a Otto. Trošku vedle, dobře. Takže máte.